Pokud mám mluvit na téma sankce Evropské unie proti Ruské federaci, tak musím předeslat, že pracuji jako výkonný ředitel Komory pro hospodářské styky se Společenstvím nezávislých států, speciální obchodní komory. To znamená instituce nevládní, která pomáhá českým firmám hledat partnery a odbytiště v zemích postsovětského prostoru, včetně tedy Ruska. Takže z toho samozřejmě se odvíjí i moje pozice a pozice naší komory. A musím říct, že tím, co říkám, tak prezentuji i názor našich členů, kterých je dneska víc než 150, ale určitě názor i dalších partnerů, českých exportérů do těchto teritorií. Vím, že jdu z kůží na trh tím, že jsem se takhle uvedl, ale všechna má dosavadní vystoupení v různých médiích byla mými partnery, členy, pracovníky, řediteli, generálními řediteli těchto firm, hodnocena jako přesně to, co odpovídá realitě. Sankce proti Rusku. Nikdy v historii žádné sankce nic nevyřešily. Je to násilný prostředek, který ubližuje jak těm, proti komu jsou sankce nařízeny, tak k těm, kdo je má aplikovat. Já jsem svého času o tom hodně přemýšlel a bavil jsem se s lidmi, kteří mají, řekl bych, velice vyvinutou plošnou paměť, historickou paměť, a narazil jsem na takové případy, které jsou až zábavné. V roce 1968 byly uvaleny sankce na Čínu. Do dnešního dne ty sankce nikdo nezrušil oficiálně. Zaprvé té Číně neublížili a dneska, kde jsme a kde jsme s Čínou, to víme všichni dobře. Rusko je, bez ohledu na to, že se dějou věci, které ho ekonomicky oslabují, pochopitelně, tak já jsem přesvědčen, že vliv sankcí na ekonomický vývoj Ruska je velice omezený. Ale riziko, které ty sankce přinášejí pro naše exportéry, pro naše výrobce, je neúměrné tomu, co sankce mají svým způsobem tedy vyřídit. My aplikujeme, nebo přihlásili jsme se samozřejmě pochopitelně, protože jsme členy Evropské unie, k sankcím, které přijala Evropská unie. Že se těžko dá srovnávat úroveň ekonomik členů členských zemí Evropské unie, je pochopitelné. A tím se dostáváme k prvnímu problému. To, co německou ekonomiku zasáhne velice okrajově, v případě českých firem může být velice významný negativní vliv a negativní dopad. My neustále slyšíme, že 3 až 4%, který představuje český export do Ruska pro celý export české ekonomiky do zahraničí, jsou zanedbatelná a v podstatě o nic nejde. To je opravdu buď informace, kterou nám nabízejí lidé neznalí, anebo je to cílená dezinformace. Nikdo v této zemi doposud nevyčíslil objem exportu, který je směrován do Spolkové republiky a který odtamtud jde jako reexport do Ruska. A že Německo do Ruska exportuje daleko víc, to dnes už víme, když vidíme, že ten propad v jejich exportu se pohybuje okolo 15% na celkovém exportu. Takže to je další otázka. Problémem je další věc, a to je pochopitelně nejednotnost zemí Evropské unie při plnění všech usnesení, všech pravidel, všech pokynů, které přicházejí z Evropské komise. Už jsme dostatečně dlouho v Evropské unii, abychom
to pocítili. A když se vrátím na samý začátek naší spolupráce intenzivní v rámci už jako člena Evropské unie a naše aplikování všech zásad, které z Evropské komise přicházejí, tak já prostě mám hrůzu z toho, že zase to budeme my, kdo bude velice tvrdě, ostře a zodpovědně aplikovat všechna, řekl bych, sankční opatření. A ostatní členové Evropské unie to budou dělat tehdy a tak, jak jim to bude vyhovovat. To je prostě realita. Já uvedu pro srovnání příklad, který je opravdu z jiného soudku, který je až zábavný, kdyby to nebyl tak drahý. Bylo přijato nařízení v Evropské komise o tom, že v restauračních zařízeních musí být bezdotykové baterie ve výrobě. Začalo se to u nás zavádět, restauratéři měli problémy, protože museli kupovat drahé bezdotykové vodovodní baterie, aby personál si mohl umývat ruce bez toho, že by na ty věci šahal. Běžte se někdo podívat do Španělska, do Itálie, do provozoven restauračních, kde mají bezdotykové baterie. Je to blbej příklad, ale já jsem přesvědčený, že to je přesně to, co se odehrává. My jsme schopni opravdu ty banány zahýbat přesně podle norem, které si vymyslela Evropská komise, zatímco ostatní je prostě budou prodávat. Takže tato věc se mi taky nelíbí. A prostě se bojím, že zase budeme v čele těch, kteří půjdou a budou tedy ukazovat, jak to má být, a ti ostatní na tom budou, když ne vydělávat, tak nebudou ztrácet tolik. A upřímně, aplikování každého sankčního opatření, každého trestu, který vůči někomu je zaveden, je velice diskutabilní od samého začátku. Vrátím se k prvopočátku sankčního období, kdy s platností od 1.8.2014 byly uvaleny sankce na to, včetně tedy vojenského materiálu a dalších věcí. Po třech týdnech se to začalo trošku profilovat a i firmy se dostávaly k informacím o tom, o co se jedná. Na začátku byli všichni vyděšení, pak se ukázalo, že to není tak dramatické, ale prostě to riziko, že se ty sankce budou rozšířovat, bylo obrovské. A v té době, protože tady jsme dostávali informace, jak všichni přijímají sankce, tak jsem se dostal k informaci zcela veřejné, jenom je otázka prostě dívat se po různých zdrojích, že ze strany Ministerstva obrany Spojených států bylo na jedné velké vojenské zbrojní výstavě v Moskvě byly podepsány dva kontrakty na nákup 70 ruských vrtulníků. A to už bylo v době, kdy platila u nás sankční opatření. Prostě já se bojím, abychom my nedopláceli na přijímání sankcí, na aplikování sankcí a někdo jiný na tom nevydělával. Jako tady nejde o to, že bychom ty vrtulníky mohli prodávat, my určitě ne, samozřejmě, my je nevyrábíme. Ale je to další příklad, že se neměří vždy stejným metrem a že to, co je dovoleno jednomu, není dovoleno druhému. A nám jde o zájem naší ekonomiky, našich firem a riziko, které sebou přináší jakýkoliv zhoršení těch sankcí, které jsou, zpřísnění těch sankcí, rozšíření těch sankcí, opravdu už se pohybuje v oblasti snižování výroby, propouštění a to je to, co nechceme.